Zdravím všichni diváky, vítám vás to u dalšího videu. Na dalším videu, tentokrát trošku odreagování od této situace. A rozhodl jsem se vám natočit video, nové video a ohledně projektu Iron Boot CD. Jo, už je tady dokonce to bylo kdysi Windows 7. To je to nově 10, jde to tady na té stránce stáhnout, tady v sekci Download. A tady máme ISO soubor, jo, který si můžeme stáhnout, tady je velikost toho souboru, takže nějakých 1,2 GB. A dokonce tady i mělo by tady být návod, jak to vytvořit USBčko, jo, dokonce tu je možná jejich i na to program, který se využít, tady se asi někud stáhnout. Tady zatím žádný odkaz k tomu nevidím, jo, tu je dokonce odkaz, takže lze z toho vytvořit USBčko, což asi potom později udělám, takže si to tady rovnou stáhnu, tento program, a budu vytvářet to z tohoto USBčko. Tak já už jsem si to tady nabutoval jakože z CDčka ve VirtualBoxu, aby vám ho ukázal. Jenom jsem ji spustil, startoval to jak klasicky jak Windows 10. Jo, ono to i tak vypadá, je to nějaký předělaný Windows 10 Enterprise, jo, není dokonce ani aktivovaný, nevím, kouknu se, tady můžu měnit nějaké, jo, je to tady takhle očesaný, takže tady toho moc nějak extra měnit nemůžu, je to fakt jenom taková záchrana spíš a jsou tady všelijaké možné nástroje, třeba co by vás zajímalo, tak je tu security, tady je antivirus, či klasicky, jak jsem doporučil, Asset Online Scanner, takže můžeme najít virus přesto. Vitis malware, protože ten virus tím pádem není aktivovaný nějakým způsobem, protože jsme nastartovali z flashky, která je čistá, jo, pravděpodobně. Tu máme potom heslo do Windowsu, nějaké nástroje, Keyfinder, jo, to se taky hodí. No, tu dokonce dva programy od všeho, což je právě taky super, kdyby jeden třeba nezabral. Můžeme tady vytvořit jak flashku bootovací, tak CDčko, takže nám crashne Windows, nabootujeme si z USBčka, nemáme instalačku, stáhneme si z internetu a vytvoříme si instalační medium, takže úplně v pohodě, podle božme někdo třeba Linux, my ho tu nemáme, naběhneme zase flashku nebo cokoliv a vytvoříme bootovací medium. Pak jsou tady jiné nástroje, můžeme tady něco v grafice dělat, nějaký Office tu je, asi textový dokumenty můžeme vytvářet. Tak, když jsme potřebovali, takže jako nouzovku i k nějaké té drobné administrativní práci. Jo, potom ohledně nějakých síťových, jo, prohlížeč internetový samozřejmě, nějaká vzdálená plocha tu je, Aero Admin to neznám. Potom tady nějaký klasický TeamViewer, to asi známe všetci. Zkusím nějaký dnes ty programy pustit. Jak to asi vypadá, podobně jak TeamViewer, OK, zavřem. Jinak je tu potom klasický, jinak ovládací panely, toto, že a management, jo, prostě správce zařízení, klasicky. Jo, klasické diskový management, jo, tady už tady vidíte očesané. Je takové prostě klasiky. Česaný Windows, dalo by se říct něco jak live distribuce Windowsu, akorát tu máme ještě, již některé Windows, Linuxy mají taky tyto nástroje, a mají přímo ten Windows, je to klasické pracovní prostředí, jak jste zvyklí v tom Windowsu, takže bych na toto doporučil mít nějaké staré flashce v záloze, stačí na to, myslím, že úplně v pohodě nějaká 4 GB, i když to bude pomalý, protože třeba nemá ještě USB 3, anebo si prostě koupit nějakou novou flešku a toto si určitě doporučuji vytvořit, kdyby cokoliv máte zavírovaný Windows, zapomenuté heslo, tím vyřešíme a nebo dalo by se říct ještě nějakou zálohu, případně můžeme vytvořit, jak jsem zmínil z ty věci, to instalační DVDčko toho Windowsu nebo Linuxu, co nám vlastně spadlo. Takže to je asi k tomu všecko k tomu krátkému videu a určitě, jak říkám, doporučuji do praxe. Pokud se vám to video líbilo, tak určitě sdílejte se svými kamarády, zanechte like, komentář a aby vám žádné video neuniklo, tak zanechte odběr.